Malebně stylizované ženské akty, saloní portréty, alegorické a mytologické výjevy. To je akademická malba počátku 20. století. Jejími zástupci jsou Vojtěch Hinajs, František Ženíšek či Max Švabinský. Téměř 200 děl vytvořených podle klasických akademických principů nabízí výstava Bytosti odnikud v Umělecko-průmyslovém muzeu Moravské galerie v Brně Husova 14 do 7. června.